Vítám vás v Nádvorní ulici, kde vám představuji byt 2KK o velikosti 69 m². Samotný byt je od začátku atypický díky vysokým stropům. V obývacím pokoji je spací patro a milovníky vaření určitě potěší prostorná kuchyně s barem, ideální pro večírek s přáteli nebo s rodinou, která jistě ocení dostatek slunečního světla a možnost se provětrat na balkóně. Mnozí z vás ocení velikou vanu a žebříkové topení, které zajistí dostatek tepla v celé koupelně. Ložnice poskytuje dostatek soukromí a rozlohy pro pár nebo jednotlivce. Mnozí z vás jistě najdou využití komory, která se dá využít jako walk-in šatna. K bytu náleží i sklep. Zdejší lokalitu doplňuje dostatek sportovních a dětských hřišť, škol, školek, vchodů a parků. Doufám, že se vám tady líbilo tak jako mě. Uvidíme se tady na prohlídce.